Bonzák na rádiu KIS Jižní Čechy. Tak dneska to bude opravdu jízda. Dostali jsme od posluchačky tip na cvičitele spinningu. Je to prý fešák a docela sebevědomej. Otočí se za každou sukní a myslí si, že každá sukně po něm touží. Takže jsme dostali za úkol objednat si tohodle cvičitele na soukromý hodiny spinningu pro svoji manželku. Já jenom doufám, že ta posluchačka, co nám tenhle tip napsala, není přítelkyní právě toho chlapíka, kterýmu budeme telefonovat, protože jinak nevím, jak to dopadne. No, dobrý den, Beránek, já jsem na vás dostal telefonní číslo od kamaráda, který k vám chodí cvičit. Helejte, takhle, já vám vysvětlím problém, nebudu se zlobit, když mě pošlete třeba do hajzlu, jo? Já bych měl pro vás nabídku. Mám teďka problémy v manželství a potřebuji manželku nějak zabavit a koupil jsem jí kolo na spinning, ona ho má doma, jenže ona je líná kamkoliv chodit, jo, někam, aby se musela oblíkat a jít tamhle někam do fitka, znáte to. Manželka je o 15 let mladší než já, jo, manželce je 26 a ona si občas tak jako ulítne a já zkrátka vám to řeknu úplně na rovinu, o co mě jde. Já se s ní potřebuji rozvést. A já potřebuju manželku nějak zabavit, abych jí to mohl omlátit o hlavu. Já vám dám 2000 na hodinu, když budete aspoň jednou týdně chodit ke mně domů na ten spinning. Já bych vám dal adresu, všecko, manželka bude doma, zazvoníte, 2 hodiny si s ní odšlapete za týden. Já vám dám 2000 za hodinu, takže vždycky za tu lekci dostanete 4 táci. Mně se to furt vyplatí, rozumíte mi? Zajímá vás to ještě? Víte co, tak mi zavolejte ještě prosím vás k večeru, ale spíš bychom se šli osobně. Jo, sešli bychom se klidně osobně, helejte, já vás pozvu někam na kafe, dáme oběd, protože... Musíme někam z vás pohodit. Ako jo? Aby jsme se spíš ve fitku, řekl byste mi přímo, jakou máte sestavu, nebo přesně. Takhle, mě jde o to, že vy jste mi byl doporučen, že prej jste mladej, sympatický, jakoby hezký chlap, když to řeknu takhle. Já bych potřeboval, kdybyste svým způsobem jakoby tu manželku sváděl mojí, jo, nějakým způsobem. Abyste jí zaujal prostě, aby... Víte, jak to myslím? Já se s ní potřebuju rozvést a když vám se podaří svéct, tak já jí to můžu omlátit vo hlavu. Dovoláte mi teda večer, domluvíme se takhle? Nebo se můžeme domluvit, že tam sešli teda? Jasně. A já tam na trhu nebudu. Jste schopný mi říct teďka, aspoň, jestli vás to aspoň trochu zajímá? Jestli byste do něčeho takového šel, jako viděl byste si spoustu peněz, vás to nic stát nebude. Jako manželka je hezká, takže to si myslím, že problém mít nebudete. Dobře. Jo? Dejte vědět jenom. Dám vědět. Alejte, prosím vás, říká vám něco šašourek? Ne, nevím vůbec, o čem mluvíte teď. Vám nic neříká šašourek, jo? Mhm. No mě taky ne, jo, já to tady mám takhle napsaný na papíru. Posloucháte nějaký rádio? Mhm. Vůbec, jo. A co takhle rádio KIS? No, znám. Znáte, jo? A znáte Koka Jamba? Ne. No vidíte, tak to máme s košatkou 1-1 teď. Prosím vás, tak si ho dneska puste, Radio KIS. Dobrá. A tam se uslyšíte, protože jste v Bonzáku, my si z vás děláme srandu a šašourek nám dal tip na vás, aby jsme vás takhle nachytali. Jo, jasný. Můžete něco vyřídit? No nic, v pohodě. Tak ať to nevím. Šlape. Čau, nashle.